nacistický zajatecký tábor. Byl to tábor válečných vězňů, ze kterého neměl nikdo uniknout. Pouhé vyslovení jeho jména vyvolávalo představy drsného vězení. Ale spojenečtí důstojníci se pokusili o nemožné. Jaké to však opravdu bylo být válečným vězněm zavřeným v Kolditzu? Kolditz, odvážné útěky. V neděli ve 20 hodin na CS History.